Příliš často, abychom na televizní obrazovce představovali církevního hodnostáře. Dnešní pořad bude o to zajímavější, že budeme hovořit se světícím biskupem pražské diecéze, panem Františkem Lobkovicem. Pane biskupe, vaše osoba je v podstatě zahalena tajemstvím. Víme o vás pouze to, že jste se narodil v Křimicích, tedy máte zřejmě vztah k Plzni. Jak to bylo s vaším dětstvím a jaký je váš vztah k našemu městu? Moje dětství začalo teda v 48. roce, kdy jsem se narodil a prožíval jsem ho skutečně v Křimicích, což je dneska součást Plzně. Čili jsem byl vychován na křimickém zelí a tady teda v ovzduší Plzně, že oblažované tedy čmoudíky plzeňské škodovky. No a do národní školy jsem chodil tam v Křimicích, ve 54. roce jsem se začal učit první písmenka. No a pak jsem pokračoval od 6. třídy v Plzni na Husově náměstí. No a potom v gymnázium jsem dělal tedy vlastně střední všeobecně vzdělávací školu, tehdy na ulici Pionýrů. Mládí bylo moc krásné, moc rád na něj vzpomínám, protože vlastně jsme měli opravdu takový moc krásný rodinný život. Jste říkal, že moje osoba je zahalena jakýmsi tajemstvím, já se to moc nedomnívám, protože tatínek byl velice dobře znám jako cestář křimický. A i ostatní sourozenci tedy, a bylo nás dohromady pět, jak si prožívali svoje mládí a dětství tady vlastně v Plzni. Po skončení střední školy jste nastoupil rovnou do semináře, nebo jste studoval ještě někde jinde? Já jsem maturoval přesně 6.6.66, bylo tam mnoho šestek a tato doba už tedy tak se pomalu chýlila, jak si k tomu roku 68. už určitá taková liberalizace tady byla. Moji starší sourozenci to ještě měli jako dost špatné s dalším studováním. Maturitu tedy udělali všichni, ale na vysokou školu už to dost dobře možné nebylo. Nejstarší bratr, ten tuším právě v tom 66. začal studovat večerně tady techniku, co by televizní mechanik, vidíte, ten tu byl taky poměrně dost znám po Plzni, co by televizní opravář. Já jsem po maturitě jsem se dostal na filozofickou fakultu, tam jsem začal studovat latinu, angličtinu, protože jsem ještě neměl 100% jasno nějak právě v tom rozhodnutí, jestli se stát knězem nebo ne. Ale jako během toho roku to rozhodnutí dozrálo, takže v 67. jsem se přesunul do Litoměřic, přestoupil jsem tady z té filozofické fakulty na fakultu teologickou a tam jsem pak dál studoval. Během, teda potom, jak známo, teda v 68., když udeřili bratři, tato doba mě zastihla zrovna na prázdninové cestě u jedné tety v Bavorsku. No a protože situace byla naprosto nejasná, tak jsem hledal vlastně takové rozhodnutí, co dál. Další rok, který jsem pokračoval na univerzitě v Innsbrucku do 69. roku. Potom nějak koncem září vyšly jakési ty nové předpisy pasové nebo cestovní, takže už mě dál neprodloužili povolení k pobytu, takže koncem září 69 jsem se vrátil a pokračoval jsem nebo dokončil studium v Litoměřicích, čili v 72. jsem potom skončil svá studia. Všemohoucí Boží, ty jsi povolal svatého Josefa, aby už od počátku chránil dílo naše vodní pohopení. Dej, jak vás jde s jeho pomocí, věrně plní svůj úkol při uskutečňování dína spásný. S
Absolventi po skončení studia odcházejí na vojnu. Bylo to stejné i u vás? No pochopitelně, jenomže jsem neměl takové ty zlaté koleničky, protože jsme neměli ani nemohli mít vojenskou katedru, takže jsem narukoval, co by vojín základní služby poctivě na 2 roky. Věřte, že tehdy ve 24 letech už to bylo přeci jenom tak trošičku náročnější, protože přeci jenom chlapec, když jde v těch 19, tak je jaksi nějak daleko adaptabilnější, jak v těch 24 letech. Ale byla to doba těžká, nelehká, ale nakonec dneska se vzpomíná na vojnu, tak jak asi všichni chlapi. A v tom je právě asi to úžasné, že když se chlapi sejdu a začnou se bavit o vojně, tak to je, se domnívám, jediná věc, do které jim ženy nemohou zasahovat, protože oni to, tuto zkušenost nemají. Člověk jistě vzpomíná na to, na takové ty legrační záležitosti, legrační chvíle. Ale tak asi jednoduché to vždycky nebylo. Jako nikdy nezapomenu, už jsem to nedávno někde připomínal na výrok jednoho důstojníka, který se na mě rozkřičel s tím, že vojine, netvařte se. Žil jste po celou dobu v Československu nebo jste žil i v zahraničí? Tak krom toho roku, jak už jsem se zmínil, 68-69, kdy jsem byl v Innsbrucku, legálně tedy s povolením našich úřadů tehdejších, tak jinak jsem jako byl pořád tady v Československu. A jaká shoda okolností vedla k tomu, že jste se stal právě světícím biskupem pražské diecéze? No, tak to bych chtěl asi vyličit ještě celou další historii. V 74. jsem skončil vojnu, půl roku jsem byl nezaměstnaný, čili bez státního souhlasu. Velice snadno zapomínáme, co to byl státní souhlas, ale byla to taková instituce, kdy, nebo nařízení, kdy kněz mohl působit jedině na základě státního souhlasu, který mohl být kdykoliv odebrán, že bez udání důvodu. Ale po půl roce tedy nezaměstnanosti tady v Křimicích jsem se dostal na Moravu, respektive do Slezska. A sice dekret byl 17. března z roku 75 zněl. A takže jsem působil 3 roky ve Frýdku jako kaplan, pak jsem šel ještě kousek dál do Jablunkova. Jsem se musel naučit polsky, protože tam se hodně mluví polsky. Další 4 roky jsem působil v Těšině, a čili úplně na polských hranicích. Mám na tyhle oblasti nesmírně krásné vzpomínky, moc krásných chvíl tam člověk prožil, skutečně ano. No a že jsem se stal světícím biskupem, nebo proč? To se musíte zeptat asi svatého otce, protože to je věc Vatikánu, že jistě hod tady jezdil, tedy monsignor arcibiskup Francesco Colasuono, který hod pátral, ptal se, hledal, no a tak dlouho hledal, až našel. Jako světící biskup pražské diecéze jste se dostal do Plzně. Co tady vlastně děláte? No, je to rozmanité. Jak víte, možná už jste se dočetli, chystá se nebo je snaha konečně zřídit tu plzeňskou diecézi. Vlastně 600 let se o to usiluje a je dost pravděpodobné, že my už se toho dočkáme. To si myslím jako velice důležitá věc nebo důležitý takový kulturně náboženský počinek, protože zcela určitě tím město získá zase trošku na jakési reputaci. No a mým úkolem dneska je, protože jsem byl jmenován pražským arcibiskupem Miloslavem Blkem, biskupským vikářem této západní části diecéze, tak vlastně mým úkolem je připravit chod té budoucí diecéze. V dnešnímu dni tedy máme stanoveny hranice, jak by asi měla ta budoucí diecéze vypadat, že je potřeba udělat ještě několik takových právních kroků a pak se to všechno pošle do Říma. Jak dlouho to tam bude trvat, to bohužel nevím, ale doufám, že to nebude trvat moc dlouho. Takže mým úkolem teď je vlastně to tady rozjíždět. No a s tím souvisí už i takové věci jako vytvoření takového nějakého aparátu, který v vedení diecéze potřebuje najít nějaký prostor. A tady doufáme, že se nám podaří, že během několika let dát do pucu františkánský klášter. Rádi bychom, aby byl opravdu krásný i tady, když je takhle blízko středu města. No a teď taková jedna úplně konkrétní věc, která už má úplně jasnou formu a podobu, je církevní gymnázium, které od září letošního roku bude fungovat. Podařilo se nám dohodnout se s představiteli města o budově. Už máme vybraný učitelský sbor, takovýhle štos přihlášek žáčků. Takže jsme moc rádi, že i takovýmto způsobem můžeme
jako církev posloužit městu a přispět zase se svou troškou v takové té kulturní, duchovní obnově národa a jistě i této oblasti. Dobře, děkuji vám za rozhovor.